Přemýšleli jste někdy nad tím, jaký by to asi bylo pořídit si dárek za několik milionů? Jako takový ten megálně drahý dárek. Tak my pro vás teďka máme jednu bombu. My si ho totiž zhruba 2 měsíce dozadu pořídili. Přesněji, v největším australském městě Sydney. A vy se na to teď můžete podívat s náma. Tak pojďme se tam přesunout. Zdravíme vás z Austrálie! Dneska pro vás máme něco speciálního, takové malé překvapení. No, já bych neřekl malý překvapení, protože teďka teprve odkryjem ten důvod, proč jsme vůbec odletěli do Austrálie. Přesně tak. Takže to není vůbec malý, je to naopak velmi veliký, protože my jsme si sem přijeli splnit náš životní sen, což je koupit si nějakou pořádnou lodičku, utratit veškerý úspory, který jsme šetřili několik let, a na té lodi odplout z Austrálie a doplout na Havaj a tancovat tam tyhle luau tanečky a tedy. Takže tohle to bude opravdu velký. Já nerad utrácím peněze, šetřil jsem je velmi dlouho a proto tady máme Johanku, ta to s utrácením peněz docela dost dobře umí. Tak jdeme. Tak jdem na to, jdem kouknout, jakou tu loď vyberem. A tu lodičku si jdeme právě teď vybrat na jednu z největších lodních výstav na celém světě. Ta se každoročně koná právě tady v Sydney. Znáte to. Občas chodíte kolem lidí, kteří vypadají naprosto normálně a vůbec netušíte, že mají zrovna po kapsách miliony, který se chystají každou vteřinu utratit. Tak tady na týhletý show je takových lidí plno a tentokrát mezi ně patříme i my. Kupujeme nějakou větší loď, protože když máte ty malý, tak to by ty vlny prostě nezvládlo, nechcem se samozřejmě překlopit. A čím větší loď, tím je stabilnější, že jo? Možná tohle by mohla být ideální velikost, ale nebál bych se jít do něčeho většího, protože tohle je první moment, kdy opravdu nechceme šetřit. Já mám úplně adrenalin v sobě. Třeba tohle by byl průser, jako. Na tom bychom se moc daleko nedostali. No, tak tohle je asi hodně stabilní loď. Ta je fakt pořádná, no. Ta se určitě nepřeklopí na Pacifiku. Ano. A to už je trošku mimo náš rozpočet, takže jdeme dál. No ale počkej, tohle by mohla být jako a opravdu tohle by mohla být možnost. Pojďme dovnitř, tak jo. Zjistíme. Když vstupujete na takto drahou loď, tak si ani za chvilku vůbec nepřijdete jako na lodi. Spíš jako v luxusní vile. Tohle vypadá jako vstupovat jako do baráku, ne? Opravdu jsme pořád na lodi. Takže jakoby tady má takový jako posezení teda, to by mi vůbec nevadilo tohle, to prostě pro mě důležité, aby to opravdu působilo trošku jako barák. No ale jako tady bych si dokázal představit, že tady sednu, že jo, nohy na stůl, pivečko v ruce a podíváš se na ten fotbálek, že jo, tady. No typický chlap, kupujem tady loď a on už zase myslí na pivo, no to mě fakt... Myslí jenom na pivečko, no, to je ti podobný, prosím tě, soustřeď se, Milane. Tak tohle ale musíš říct, že tohle je teda opravdu nádherný, jako. No, no, jako dobrý, pěkný, no, tady teda brčka takhle. A tak tohle se mi docela líbí tady, jakoby. Takovýhle dobrý křeslo. No počkej, tak to ani náhodou zase to bude ale moje místo. No tak, můžeš si to klidně povozit, jestli chceš. Je. Tady kompas, no docela dobrý výhled, je to takový, přijde mi to teda spíš jak nějaký gamerský studio tady, ale tak. Tady budu mít notebook, toto se si přehodím, to bude ovládat jako závody na počítači. No to jo, na to tě užije, na takovýhle kraviny pořád vymýšlet. Pojď dál prosím tě, pojď se kouknout radši. Tak konečně mě teda něco mile překvapilo a to, že teda ten záchod tady má dobrý výhled, jo. Jakože to si dokážu představit, takhle tady trůnit a... A koukat na moře, to by mi šlo, to je dobrý. A pokud vám přijde, že jedna koupelna na této lodičce je málo, tak tu máme pak další v avantgardním stylu, jinou v duchu minimalismu a záchůdky pro nejrůznější velikosti zadků. Ale při pohledu na kuchyň se nám Johanka trošku rozčertila. No ta kuchyň, to je něco hroznýho. Jak tady asi budu vařit guláš třeba, jo? Jsi to prostě houpe, kejve se to, ej. Cibule mi odletí do dřezu, no, tak to je zlej sen opravdu tohleto. To není možný tohle. Co je tamhle? Tady. No koukej na tu chodbu, jak, jako, já jsem naštěstí hubená, jo, ale představ si někoho tlustýho, když by tady vůbec neprošel. Takže žádný tlustý kámoše na loď teda.
Ale nebojte, uděláme tu rekonstrukci jako v našem pražském bytě a ty chodby rozšíříme natolik, že tu projde i sám Santa Claus. Vidíš, tady je jedna ložnice. Tohle. No, dobrý, jo. Dobrý, pěkný. Koupelka jak u nás, to opravdu tady jakoby... No, teď mě se kouknout dál radši. Tady bych teda nespala, jako, kdybych si měla vybrat. Tak tohle je pro tu návštěvu, že jako takový extra pokoj. No ale tam nějaký příbuzný, kdyby chtěli přijet, že jo. Hodně klaustrofobní, ale můžu si sednout zase, jo. Takže to dobrý, že je to takový asi chillový docela, že takhle si můžu... Luxusní prej, jo. Tak. Pojďme, já doufám, že tady je ještě ta hlavní, o který ten chlap mluvil z toho letáku. A tak jsme procházeli všechny možný kouty, až jsme nakonec vítězně narazili na Johanky vysněnou kajutu. Johanka se rozdářila radostí. Tohle jsem si tak představovala, no. Že to tady má jakoby prostor, že jo, takže tady můžu i cvičit klidně. No, on také dělá ten svůj pilates. Cvičit, no, jakoby... Jo, matrace je docela dobrá, no. Jako není to taková ta paměťová pěna, co známe z Teliny, ale... Asi bych se teda dokázala do toho naučit, jako spát, no. No, je trochu paměťovka. No, to je dobrý. No a kde je koupelna tady k tomu teda? To mi říkej, že musím čůrat do moře, jako. Ha, tohle je ono. To je normálně prosklený sprcháč. No to postavil nějaký úchyl, ale. Jako normálně tady se ti bude sprchovat ženská, ale tady ležíš v posteli, no tak kdo tohle vymyslel? Hlavně kdo by se na to chtěl koukat, jo? No, navíc, jo. No, takže tahle koupelna jako opravdu, o jo, tohle jo, to se dá, ten mramor. To jsem doufala, ježiš, ale hajzl je to ucpanej. No tak to snad ne, jako. Jdeme pryč, tady já už nebudu ani minutu teda, opravdu to ne, teda. To je no, hrozný, ty lidi jsou opravdu... A tohle je tak maximum, co si můžeme dovolit jako s tím rozpočtem? Jak jako maximum, no tak si asi budeme muset půjčit nebo to, protože přece nechceš, abych žila v takovýhle díře. Johanka už byla přesvědčená, že tuhle loď nebereme. Ale co jí ještě mohlo změnit názor, bylo nádherné horní patro. Ale to není úplně díra, tady máš ještě patro nahoru, tak jako tam by mohlo být nějaký extra prostor, ne? No už jsem se bála, že to má jenom jedno patro, to by opravdu... No... A tak to by asi šlo... Jako... Tady něco třeba jako... Jo, dobrý, tak má to aspoň grill, no, tak to jsem se bála, kdyby ne, tak to by se mi fakt nelíbilo, no. No, nějaký schovávačky z kríše, to se mi taky líbí. No, musím uznat, tady nahoře to nevypadá tak hrozně jak dole, no, to jsem myslela, že jako určitě ne, že jdem pryč, ale teď si říkám teda, možná by to stálo. Jak Johanka říká, možná by to za to stálo, takže možná... Právě nastal ten moment, kdy utratíme všechny naše našetřené peníze za nádhernou luxusní jachtu a vydáme se na dobrodružnou životní cestu plnou života a dobrodružství. Podle mě máme konečně našeho favorita, tahle loď bude náš splněný sen, který nás doveze na Havaj. No počkej, vy to nejde. Co? Tohle koupit nemůžem. Ty to nevidíš ten hlavní problém, proč to nejde jako? Moc malý? Ty máš přímo před očima, já tady jako budu vařit na grilu, budu tady dělat nějakou večeři. A tady jako budou chodit lidi kolem a čumět na mě, ne? Teď ten výhled stojí úplně za prd, jako opravdu, teď tohle, kdo by tohle chtěl? To prostě nejde jako. No jdem pryč, to vůbec, jak nad tím vůbec můžem přemýšlet? A teď všichni hejtři vypněte video a vy ostatní můžete koukat dále. Tak jak vám asi došlo, celý tohle video je pouhá provokace. Takže my jsme se po dlouhý době rozhodli, že neuděláme tohle video pro naše fanoušky, ale spíš pro naše hejtry. Ano.
aby jako měli taky jako radost, že si zanadávat, že jsme pořádní snobové, jinak jako samozřejmě tohle všechno je vtip. Nebudeme tady kupovat žádnou loď, vrátíme se normálně do Česka, takže všechno při starém. Jsme si řekli, že by bylo vtipný udělat jako takovou scénku, kterou vy teďka můžete nazdílet a můžete to poslat těm lidem, co nás nemají rádi, aby si řekli, ano. No to snad ne. A napište tam, hlavně to nevyzrazujte a napište tam prostě jako, no tak to nemyslej vážně opravdu. No to snad ne. To jsou snováci. Všem vám přejeme šťastný a hlavně veselý Vánoce. A jak už jsme říkali v našem filmu, Vánoce nejsou ani tolik o dárcích, jako spíš o tom trávit je s těma, na kterých nám záleží. Ano, a pokud vám záleží na nás, tak nám dejte like, dejte nám komentář a hlavně nazdílejte tohleto video s nějakým hezkým komentářem ve stylu to jsem teda nečekal, že jsou to takový namyšlený snobové, anebo něco takovýho. Ať to ty tripu těší. Tak užívejte svátky a hello u dalšího dílu.